Strana 64, cvičení 3, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Takže co mám porovnat 3 osminy se 7 osminami? No, oh, já si to nejdříve znázorním, takže osminy. Rozdělím na půl, rozdělím na čtyři části a když to ještě takhle rozpůlím, tak mám osminy. A tady mám mít tři osminy. Jeden, dva, tři. Tak a teď ten druhý zlomek, sedm osmin. Takže zase přibližně stejný koláč, zase na ty osminy. Tak a teďka o sedm jeden vybarvit. 1, 2, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sedm osmin. Takže je jasné, že tři osminy, tři části z osmi je méně než sedm částí z osmi. Tak jdeme dál, budu porovnávat devítiny, takže to už mi teďka stačí, jenom se podívat, kolik je tady nahoře. To jsou tři části, to je osm částí, takže tři devítiny je méně než osm devítin. A teď už mě raďte. Zkontrolujte si, jestli tady dole je to rozděleno na stejný. Je, ano, šestí. Šestiny. Dvě šestiny, pět šestin, čili odleva dvě šestiny je méně než pět šestin. Budeme porovnávat sedminy a tři, tři, no takže tři sedminy se rovnají třem sedminám, no a tady... Porovnáváme desetiny, 8, 9, takže 8 desetin bude menší než 9 desetin. Podíváme se na řešení, všechno svítí zeleně. Dobře, takže zase jsme se zdokonalili v porovnávání zlomků, ale pozor, o stejném základu, kdy dole jsou ty zlomky rozděleny na stejný počet dílků.